My jsme se bavili, že dáme nějaký sání, tyhle věci a přicházím k tomu a vidím, že tam je nový kryt motoru a tady tyhle spěry, takže co jsi mě to tady připravil? Trošku jsme ti to vyšperkovali, no, snad se ti to jako bude líbit. Jak vidíš, tak tady máme takovou paletu barviček. Aha. Chtěl jsem mít ještě červená, ale ta bohužel už uletěla. A to jste se teda trefili, ta modrá si myslím, že sedí úplně nejvíc, jak k těm světlům, vlastně k tomu logu a jejich brzdičům, takže to sedí úplně jako brutálně. Tak, no, vlastně ten odstěn je tam jako podobný, takže k těm brzdičům to koresponduje. Druhá možnost je tam tady něco decentnějšího, co splyne, že je ta černá, nebo já mám na autě pak světlou. Jo. Spíš pro přeplnutí do si neuvědomuje ten motorový prostor S58, tak tady možná to ukážeme na zemi, co tam bylo v originále. To auto je dokonalý, to asi se shodneme, ale tohle je za nás jako takový nejslabší článek, takový jako docela subtilní ocelový jekl. I pohledově to asi není úplně právě ořechový, takže i proto vlastně CS, když si připomeneš, tak tam jakoby úplně jiná spěra. Ale to je zase taková jako prostorově náročná, tak jako vizuálně. Takže tohle jsou jakoby ty spěry, já vím, že jsme se předtím bavili, že nějaká česká firma to dokonce vyrábí. No, tomu jsem se chtěl dostat, no, že právě ten příběh ve zkratce je docela vtipný, že majitel, pan Zeman té firmy, Kovos ST, oni jsou z jižních Čech, tak on je jako vlastně majitel strojírenské firmy, oni dodávají některým nejmenovaným výrobcům supersportu, což nemůžu jmenovat, ale fakt jako můžeme být, tak můžeme být jako pyšný fakt na některé české firmy. Tak on, když to viděl, když tu M3 koupil, tak byl jako oprávněně zrzený, tak si udělal vlastní projekt. A vlastně navrhl tyhle spěry, takže je to vysokopevnostní hliník, násobně pevnější než ten vlastně subtilní jakoby ocelový kus. A dokonce jakoby tam došlo k tomu, že se navrhlo nějakých 7 typů barev, je to jako Elox, takže si pak můžeš vybrat. Vidíš sám vizuálně. Takže to plní funkci, je to pevnější, je hezčí. Ono to zvedne vlastně trakci přední nápravy, což samozřejmě nepoznáš při normálním ježdění. Pokud nemáš kabriolet, tam to poznáš okamžitě, takže třeba zákaz je tak, jiná, no vlastně ta torzní tuhost té přední nápravy se zvedne, takže ty auta, co teda nám říkali zákazníci třeba na příšných prazích, tak jako cítili prostě nějaké jako zvuky že se tam něco děje a teďka to jako vymizelo. Okay. Jo, takže když máš samozřejmě kupečko nebo kombíka, tak asi takhle normálně to nepoznáš, ale jako ta trakce přední nápravy se prostě zlepší, to je daný.